Kdo by nevěděl, že nejhorší z čarodějnic v našem lese je Edna. Jednou, když housenka Agnes, celá šťastná, pilášila k domovu, natrefila na Ednu, která se marně pokoušela usnout. 5442. 5443. 5444. 5400. Ahoj, Edno. Ty jedna pitomá žábo! Zařvala Edna. Teď nevím, kolik to bylo. Nejsem žába, nýbrž housenka. Chceš se vsadit, že nejsi? A teď, abych to vzala od začátku. Jedna. Dvě. Tohle se Edně podobalo, jinak to prostě neuměla. Proto nikdo z nás nevycházel z údivu, když o několik dní později... Dobré ráno, moji milí přátelé. Mavis, Agnes, Mugu, není snad tamhle naše činčinka Elzička. Dobré jitro vám všem. Dnes je přímo nádherný den. Slyšeli jste to, co já? Takové chování u ní nepamatuju. Dnes je přímo nádherný den. Je sladká jak cukerín. Jaká dnes? Možná, že se polepšila. Třeba už bude hodná. Hodná? Řekla o Elze, že je čičinka. Seš ty nějaká čičinka? No řekni. Přiznávám, že Michel mi tohle oslovení zrovna nemilujeme. Zkrátka, svoknula, potřebuje doktora, a to psychiatra, ale možná, že by stačil šikovný opravář televizoru. No, pravdou je, že se Edna chovala stále podivněji a podivněji. Mám mě rád? Nemám mě rád? Myslím, že už vím, co se naší Edně přihodilo. Mně už se to taky stalo. A mockrát. Věř mi, je to úžasné. Naše Edna je zamilovaná. Jestliže tomu tak je, zbývá důležitá otázka. Kdo je ten šťastlivec, Edno? Ty jsi mi ale všetečná housenka. To je tajemství. A teď odprejskněte oba dva. Mám tu za pár minut tuze důležitou schůzku. Tak šli, ale ne moc daleko. Poslyš, co když se jenom tak kouknem? Agnes, ale to by bylo špehování. Jo, no, proč pak ne? Opravdu nečekali víc než 5 minut, když tu náhle... Poslechněte si zprávy. Podle našeho dopisovatele se má dítě slavné Lochnesky čilek světu a snědlo už... Koukej, berej to za srdce. A mám to. Stará Edna se zbláznila do hlasatele. Jenže je to tragédie. Spíš je to krása. Ale on není skutečný, je to jen obraz. Samozřejmě, že je skutečný, Agnes. Jasně, že v opravdickém životě je skutečný, jenže Edna se zamilovala do jeho podoby na obrazovce. No, máš pravdu, to je zlé, moc zlé. Agnes? Co kdyby se stal skutečností? Co? Kdybych... Třeba já, moje kouzelná hůlka. Zadrž, Mavis. Pozdě, už jsem se rozhodla. Tady přichází. Ty, Mavis, nevidím jeho nohy. Už někdy někdo viděl nohy televizních hlasatelů, Agnes? Jen se podívej, co jsi provedla s mojí tváří, ty jedna všetečná tlustá osoba. To máš za to. A ty taky. Už je zas všechno při starém, že jo, Mavis? V českém znění... Oldřich Kaiser. Vyrobilo volné sdružení Mandrax ve studiu Interval Dubbing Česká televize 1993.